Galerie umění získá nový kotel za 1 000 000 korun. Nová studie navyšuje počet parkovacích míst na spáleništi. Zázemí sportovců na AC Start nejspíše nahradí buňky. Galerie umění v Karlových Varech je sice krajské zařízení, ale sídlí v budově patřící městu. Rozsáhlé výstavní prostory i zázemí jsou dosud vytápěny 2 kotly, kterým končí životnost. Jejich stav označil znalec za havarijní. Město proto hodlá vysoutěžit nový kotel v ceně skoro 1 000 000 korun. Galerie umění, tam odešly kotle na vytápění celé té budovy. Je to otázka vlastně vypsání veřejné zakázky na obnovu topných těles v kotle. Předpokládaná cena je 880 tisíc bez DPH. Měl by to být vysokotlaký kotel o výkonu 140 až 160 kW, tak aby ta budova byla možná vytápět. Nejpozději do 2 měsíců bude vypsáno výběrové řízení. Do svého majetku, kde sídlí i jiné krajské organizace, město investuje stále. Podívejte se na majetek města, investice najdete všude, ať je to střecha, na galerii, na Lidové škole umění, a peníze, pokud by byly, tak jsou pořád kam spát. Galerie umění Karlovy Vary je příspěvkovou organizací Karlovarského kraje. Vznikla 1. ledna 1953 jako součást nově založené sítě oblastních galerií a od počátku se orientuje na české a slovenské moderní umění. Ke stávajícím místům v centru Chebu přibudou v dohledné době 3 další místa s podzemními kontejnery. V historické části města se postupně zvyšuje počet těchto zařízení, a to ze 2 hlavních důvodů. Jednak co se týká objemu, to je samozřejmě důležité, a jednak co je důležité pro pořádek, tyto kontejnery není možné potom třídit a vyhazovat tak, aby do nich, dejme tomu, nepřizpůsobiví lezli a dělali nepořádek okolo kontejnerů. Takže k tomu jsme přistoupili hlavně z důvodu pořádku okolo kontejnerů. Kontejnery na směsný komunální odpad jsou pak v ulicích Sládkova, Školní, Jakubská a ve vnitroblocích mezi ulicemi Dukilská, Evropská a 26. dubna obrněné brigády. V Paleckého ulici a na 2 místech ve Školní jsou i kompletní stanoviště se 4 kontejnery. Po 1 na směsný komunální odpad, ale i plasty, papír a sklo. Nová stanoviště budou také se 4 kontejnery. Jsou 3 stání, Provaznická, Březinová a ulice Svobody. Jsou to prostory, které jsou nejvíce navštěvované turisty a v prostorách, kde se nejvíce pohybují občané. V současné době na to dotace není, o čem vím, a celková cena bude stát 2,6 milionů korun město Cheb. Původně se uvažovalo o 5 místech, ale finance v rozpočtu byly pouze na 3 stanoviště. Stadion AC Start Karlovy Vary převzalo město v loňském roce do svého majetku. Na základě dohody o výkupu a směně nemovitostí za plochu sportoviště, tribuny a přilehlé pozemky město zaplatilo 11 milionů korun. Budova, kde mají zázemí sportovní kluby, je ale údajně ve velmi špatném technickém stavu. V tuto chvíli je tam utržená podlaha a máme tam na to statický posudek, že nevyhovuje a pravděpodobně dojde v budoucnosti k jejímu odstranění. Za tím účelem se město Karlovy Vary snaží sportovním klubům, které zde působí, sehnat šatny v podobě nějakých buněk a podobně, abychom dál zachovali kontinuitu vlastně toho sportu na AC Startu. A do budoucna samozřejmě předpokládáme s dotacemi, které by zajistily celkově ten provoz, včetně nezbytného zázemí pro sport. Celkem chce město během několika let spolu s dotacemi investovat okolo 20 milionů do areálu, včetně vybudování nového zázemí. To dočasné bude mezitím fungovat. Toto sociální zařízení a zázemí, které tam v tuto chvíli je naprosto neodpovídající, takže součástí, už teď v tuto chvíli víme, že součástí rozvoje tohoto areálu musí být zázemí pro sport. I v podobě samozřejmě sociálního zařízení a šaten a dalších věcí. V areálu, který částečně patří i do soukromého vlastnictví, se nachází ještě 1 fungující zázemí.
Využívá se ale bohužel už jenom pro soukromého vlastníka. Už na samém počátku my jsme požadovali jako město Karlovy Vary koupit celou tu nemovitost, včetně zázemí a šatny a zároveň i sportovní haly a tělocvičny, ale majitel nebyl ochoten to prodat tak jako v celku, tak jak jsme požadovali, tak víceméně jsme využili jenom té možnosti nakoupit to sportoviště s tím, že toto zázemí budeme muset vybudovat. Stadion v Tuhnicích využívají především atleti z klubu AC Start. Své místo ve sportovní mapě kraje má již od roku 1960 a v posledních letech chátrá. Mnozí jej znají jako místo dosud fungujících víkendových prodejních burz. Na naší soukromé party zimoplavecké. Sobota ráno, teplota vzduchu minus 13 stupňů, teplota vody minus 1 stupeň Celsia. Jeden z nejmrazivějších dnů nového roku. Symbolicky přesně v 11 hodin 11 minut vstupuje skupina 12 odvážlivců do rybníka, jehož hladinu ještě v ranních hodinách pokrývala souvislá vrstva zhruba 10 cm tlustého ledu. Příprava koupele dala organizátorům pořádně zabrat. Trvalo nám to asi půl hodiny, museli jsme dokonce použít i motorovou pilu. Jsme to museli vyřezat, zasunout tu kru pod ten další led a dalo nám to fakt hodně práce. Stejně jako v uplynulých letech předcházelo koupání společné zanotování písně proti trudomyslnosti. Máme takzvanou zimoplaveckou hymnu, je to písnička z divadla Járy Cimrmana z dobytí severního pólu. Máme přímo svolení od autora písničky Jana Sviráka. Letos se jednalo v pořadí o již 7. ročník ledové koupele. Nápad na ostrovskou zimní koupel zešel na počest pana akademika Běhounka a jeho cesty na severní pól, protože on zemřel v Karlových Varech v roce 71, tak jsme si řekli, že na jeho počest se půjdeme každou první sobotu v novém roce vykoupat do ostrovských rybníků. Tak to nějak začalo v roce 2010, že jsme poprvé vlezli já, on a jeho přítelkyně, vykoupali jsme se a rozrostlo se to až tady do těch rozměrů. O blahodárných účincích ledové koupele nemůže být pochyb. Byla studená voda samozřejmě, byla mokrá až na dno, ale pocity výborný. Z vody se krásně kouří, úžasný, je teplá, zkuste si to všichni. Doporučuju to, krásný to je, prostě úplně celý tělo mi úplně ožilo. Nádherný. Nikdo z nás zatím nikdy neonemocněl. Když jdeme do toho ledu třeba do té koupele na křápí, tak nikdo to zatím neodstanal. Pro případy zdravotních komplikací mysleli pořadatelé i na lékařský dozor. Ten dohlížel nejen na zdravotní stav účastníků, ale ošetřoval i drobná poranění. Zašla jsem si do sklepa, vzala jsem si vzor 80, zasahovali jsme, měli jsme nádhernou odřeninu a všechno proběhlo tak, jak mělo. Vzhledem k předešlým ročníkům se v letošním roce vyplatilo přesunutí koupele k rybníku, kde je více místa pro široké obecenstvo, které se každoročně rozrůstá. Lidé tak měli na otužilce skvělý výhled. Podával se svařáček a sebou bylo možné odnést i pamětní placku s nápisem V zimě plav. Koncepce řešení ekologických škod vzniklých před privatizací hnědouhelných těžebních společností v Ústeckém a Karlovarském kraji známá jako 15 ekomiliard má další trojici schválených projektů v našem kraji. Poslední mezirezortní komise, která se konala v listopadu loňského roku, schválila pro rok 2017 6 projektů a 4 náhradní, takže celkem 10 projektů, přičemž Karlovarského kraje se týkají 3. Asi nejzásadnější a dobrá zpráva pro město Chodov je, že se bude pokračovat v revitalizaci lesoparku v Luční ulici za částku přibližně 50 milionů korun. Zatím v náhradních projektech je cyklostezka v obci Lomnice po výsypkách za 25 milionů korun a revitalizace potoka ve Starém sedle. Vzhledem k tomu, ale že se daří soutěžit jednotlivé zakázky velmi výrazně levněji, než jsou rozpočtové náklady, tak je pravděpodobné, že i na Lomnici a na Staré sedlo se buď v roce 2017 nebo nepozději v roce 2018 také dostane. Obecní projekty v Karlovarském kraji, které již schválila mezirezortní komise k realizaci bez výběru dodavatele, mají vyjít v úhrnu na téměř 136 milionů. Dosud byla v Karlovarském kraji na jednotlivé projekty z 15 ekomiliard čerpána miliarda a 242 miliony korun. Dříve zpracovaná studie na revitalizaci sídliště spáleniště v Chebu se neuskutečnila pro finanční náročnost a ani obyvatelé této části se s ní příliš nestotožnili.
Město proto připravuje jinou koncepci, která má řešit především největší problém, kterým je podobně jako u jiných sídlišť malý počet parkovacích míst. Na nejstarším chebském panelovém sídlišti je téměř 800 bytových jednotek a k tomu ani ne 300 parkovacích stání. Město Cheb si nechalo zpracovat studii čistě k parkování na sídlišti spáleniště, protože jsme od těch občanů a připomínkování té původní studie viděli, že to je nějaké palčivé téma, i když na zastupitelstvu tak úplně nevypadalo. A rádi bychom tam postupně v jednotlivých etapách trochu navyšovali počet parkovacích míst. Přece ten urbanismus celého sídliště to umožňuje. Je ta situace trošičku jednodušší než třeba na Zlatém vrchu, kde téměř všechny možnosti už jsou vyčerpány, kromě výstavby nějakého velkého parkovacího domu. Ta studie nezohledňuje nějaký další rozvoj, ať už hřiště nebo infrastrukturu další, spíše řeší parkování. No a teď bude muset následovat fáze nějakého projednání s občany, tak abychom se o tom mohli pobavit. Já třeba osobně tam mám problém s některými lokalitami, myslím si, že místní se s tím asi stotožní, takže není to žádné dogma, které bychom takto chtěli prosadit, skutečně to téma k jednání. V letošním roce se stihne pouze studie a její připomínkování, projektovat a stavět by se mohlo začít nejdříve v roce příštím nebo až 2019. Pro rok 2018 město plánuje pouze rekonstrukci některých chodníků. Studie by měla v dlouhodobém plánu přinést několik stovek parkovacích míst. Karlovarské letní kino dostane další přísun finančních prostředků na obnovu. Opravit by se mělo hlavně orchestřiště a zázemí pro vystupující umělce. To se nachází právě pod pódiem, které musí být podepřeno, aby se nepropadlo. V příštím roce bychom rádi do letního kina dali částku až 6 milionů korun. Máme tam připraveny i další varianty. Kdyby tato částka byla nižší, tak i za nižší finanční prostředky bychom chtěli v podstatě dokončit celou rekonstrukci anebo celou obnovu toho letního kina, jak byla započata. Opravit by se měla hlavně střecha orchestřiště. Ta byla pod promítacím plátnem poprvé slavnostně otevřena při zahájení Mezinárodního filmového festivalu v roce 1961. Variant je několik, od té nejlevnější, kdybychom tam vytvořili jenom travnatou plochu a nezabývali se samotnou stavbou podzemí, ta je samozřejmě nejlevnější. Pak je ta varianta opravy té střechy a opravy zázemí, to je zhruba ta střední cesta, finančně náročná, a nejdražší je oprava celého toho areálu a ta v úzovkách dává zhruba tu částku 6 milionů korun. Karlovarský letňák se přestal využívat v 90. letech. 12 let chátral, až v roce 2010 uspořádal karlovarský patriot Ladislav Gerendáš charitativní koncert na záchranu areálu. Ten se podařilo v roce 2011 částečně zprovoznit. Využíván je hlavně při mezinárodních filmových festivalech a významnějších kulturních akcích. Na filmová představení mimo festival chodí 300 až 500 diváků, což je při kapacitě 3,5 tisíce míst prázdné kino. Město proto nabízí pronájem areálu a dotaci 400 tisíc korun na provoz. Informace o tom, jakým způsobem využít letní kino, je to každoročně filmový festival a my samozřejmě se budeme zabývat i otázkou toho, když bude využita cinema, to je právě ten spodní objekt a bude opraven, nějakým trvalým nájemcem a do budoucna i kulturními pořady. Třeba na příští rok dostal jeden zastupitel přímo úkol uspořádat jednu komerční akci, tak uvidíme. V roce 2017 by se kromě festivalu měly v letním kině pořádat 4 významné kulturní akce a 8 filmových projekcí.